Servus lidi, tady je Eldren a s ním je tady Deluž a s námi je tu hra Spore, neboli další díl z této série a budeme pokračovat tam, kde jsme včera, nebo my jsme to teda vlastně minule hráli, teda přestali. Ano. Tak, takže neboli je tu naše země kostka a náš tvor. Jehož jméno jsme zapomněli. Ano. A proto jdeme pokračovat. Tak. No. Hele, víc, to jsou naši sousedí, že? Ty šuty. Blazik, gorblík. Gorilony Ford vždycky. Tak. Tak. A já si myslím, že můžeme... Hele, buď se můžeme vyvinout a vzít si ruce, anebo jít zkusit nakopat nejdřív nějaký můj. Já bych nějakou dobu ještě měl takhle, prosím tě, že jsme primitivní, víš? Tak se přáteli. No nevím, to vypadá fakt debilně, ale to vypadá jako imigranti, když se tím přemýšlí. Hele, ale když se vemeš, tak čím těžší, tím jakože... No. Nedá se to přiblížit. Jsme útočníci, že jo? Ježišmarja, co to je? To je tohle. Jedeš jich hřípeček s kloboukem, který kouzelně plive nějaký věci. Jo. Myslená. S tím jo. Se kamarádi nechceme lesit, jo? S tím se kamarádi. Hele, já ti ukážu. Tak počkej. Postup. Ne, s tím se. Viděl jsi to, jak to fluklo. Jo. Už je to furt. Tak ale. Ukaž to z boku radši. Neboj, abychom neviděli jeho zadek. Aha, já, ježišmarja. Oprost sebou odejde. Tak. Slava vítěziče s poraděním. No, bystřejším rozumem. No. To jo, ale trošku nám to jako ubralo. Tak. Víc z toho nemůžeš vyto? No tak jako můžu, ale je to zbytečné. Tak utíká tě do ženy. No my jsme na nějaké planetě, kde hromada krystalů, to je zvláštní. Mně se to líbí. No jako je to dobrý, ale nečekal jsem to, víš? Ale jako hezká příroda, myslím. Je takový... Nevím. Už jsem zapomněl, jak se to ovládá. Já jsem to nikdy neovládal. Jo, ona to po nás taky kouší, když to má nějakou cigaretu místo přísně. Jo, ona to... Furt to umí bojovat, aby se bránilo, že jo. Ale jako docela nám dávají. No to jo, a hlavně ona to vůbec nepoužívá ten svůj ocas, který je úplně úžasný k tady tomu, že jo. No, používá to zdržení. Jo, to je to zdržení, jo. Takže to nepoužívá jako tak, jak jsme mysleli, že to bude použít, ale místo toho to bude používat jako booster. No, ono se to rychle přiběhne, tak počkej. Vememe jenom Grubyho, Alfa Grubyho, by bylo zbytečno. S Grubym se kamarádit nechceme, ten... Je nějaká odměna za Alfa Grubyho? Další souboj. Hmm. A že se neboje, více. Je to vlastně Alfa, takže by je měl bránit. Ne, on prostě zrne. Když jsem jenom o pár centimetrů jsem větší. Mimozemšťan tvor. Nevím jak to nazvat. Ale docela nám dává. A vidíš? Jíme ovoce. Já chci ale maso. Vlastně tady to je úplně jedno. Co už jim. Další tvor. Proboha. Jak si vypadá? Počkej, potřebujeme se vyléčit. Potřebujeme si pořídit do kněpách. To je náš. Náš omni, a už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Tak co, budem kamarádi, nebudem kamarádi. Jako vypadá to hustě. Takže budem kamarádi. No tím jsem chtěl nazvat, že s tím chceme být kamarádi. Tak jsme kamarádi v jiném slova smyslu. A
tím vyhazuješ i druh, nebo jenom jednotlivce? Vyhladíš druh, když přejmeš patřičný množství. Aha. Tak, počkáme, až to zkuteče. Počkat, já jsem se nenajet. Ne. Au. Tak uteč. Uteč, to nemá cenu. Počkej. Uteč. Au. Počkej. A kdo? Proč? Tram, tarará. A takhle... Tram, tarará. A takhle skončilo jedna čelit našeho druhu. Ale nás víc. Tak a toto je co? Toto je náš potomek, který se neměl nikdy narodit. Mám jeho divočí. Ale bohužel se nám dělá. Počkej, že to ty měla. Nevím, třeba je to takovýhle druh. Ještě maminka. Já teď už to nevím. Viděl jsi to kam to? Prostě, udělej to znovu. A počkej, to jsi to rečáruje, že jo? Já? Tady to milí. A teď je to jsme větší než tamto, hele. Tak, to je gom. Jdem na goma. Jo, tady kamarád. My se známe, že jo? Počkej, on střílí. Dělej. Rokáš. Jet, nebo... Pane bože. Máme lepší kousance, ale tam stále to bude těžší. Pozor, ne, bude to těžký, hele. Počkat, tak to jsem se spletl. Důvod, ne, ale nechci. Důvod, jo, chceš? Nechci, ale je to hezká součást. Hodí se to. Tady jsou darebáci, se kterými je docela dobrý se spojit. A když bychom se soustředili kud na boj. To není až tak dobrý, že jo? Bojuj. Nejhorší je, když se do tebe nasype celá banda. A to se může stát? Jo, ale zase pak tu bandu máš i ty. Střelí někam tady dozadu. Tak a teď jdeme... Ale sněz ho. Někdy musíš se zatancovat, aby ho vůbec snět. Tak, zavoláme. Máme náladu. Hodně se nudíme. Hodně se nudíme, tak jdem dělat něco zajímavějšího. Zabavnějšího asi pro něj. No pro... Nevím. Fuj, to hníje úplně. Milý ovoce. No tak to... jo, to je roztomilé. Jdeme tancovat. Vzhledem k těch měřítku, to je asi roztomilý, ale tam to dítě se nemá dívat. No, to je běžný tady. A hlavně. No, zase samička. Jsme se samička a... Wow, tyjo, to je... No, koment, tyjo, ano. Hlavně to vajíčko, ono malý a pak... Tak. Konečně jsme v naší oblíbené fázi, že ano? Tak máme tady... Rozhodně si musíme vzít nové nohy. Počkat. Ty to nohy, co to je? Kopita. Ale mě určitě se líbí ty dvou tlapy. Mně se líbí toto. Ne, to ne. Nelíbí. Bychom museli dělat tak. Ale nejdřív vyřešíme tlapy. Dobře. Myslím, že můžeme se... Můžeme rybu žudu. Ne, hovochňap je dobrý. Nebo koupu. Hovochňap je fajn. Mně by se líbilo to. Pak to vyčem. Počkej, to bych nehrala. Můžeme tohle. Což je to samý. No. A z toho jsou pak takový hnusný, že se nelíbí. Nebo tohle. Tak počkej, nech to takhle, počkej, já to máme počkej, jo. To můžeš do šířky, do dílky, do vejšky, jo. Teď to vypadá jako nějaký... No. Lidský. Ty to má dávnou snížku. Spíš ork. Vidlot. Aha, to nejde dát jako část hlavy, že ne. Místo brady, víš co? To nejde, no. To tohle. No. Má hlad, že se sní. No. Já to je takový... Nevím to takto. Můžem zkusit tu horní, jako.
horní, tak jo. Ale mně se víc líbí tohle, protože vím, já to hru znám, že jo, a vím, jaký tlamy potom jsou. A ono radši se ti, a ono jakou pusu používáš, tak ta se ti vyvíjí. No všechny nemusí být. Ne, ale počkej, já něco chci udělat, víš. Ty zuby. Já, takhle, a pak to prostě zakřiješ, víš, protože to opět se, a teď, možná tím tak přemýšlíš, tak on to potom bude tady to otevírat, víš, že? Ne, jedno z toho. Ne, jedno z toho. Mhm. Ježi, to jedno z toho jenom, ne? Mhm. A tak to bude dopočet otevírat tady to. A přidáme mu tady to třeba jako myslím. Jo, otevírá tady to, otevírá obě, takže to je v pohodě. Zkusíme tady. Tady nastavíme... Zařval. To je dobrý. To je hustý. Vypadá jako Predator možná trošičku. Z té série. Vidíš to? Jo, to je moc dobré, moc dobré. To znamená ale, že... Používá jako hlavní tlamu... Ty tohle ostny. Ne, já je tam trošičku... Tak počkej, ty ostny můžeme, máme lepší... Máme nové ostny, no. Máme nové ostny, tam máme tyhle. No, tak počkej, no, ten dole tam... vypadá fakt dobře. To je fakt. Hlavně tady se teda všechno líp tvarovat a je to už uspůsobený. No to je takový přerohol, dobře. Počkej. Možná kdybychom to dali, škoda, že nejde pohled ze spoda trošku, víš, ale... Něco takovýho. Takže... Mě pak ze zdova trošku, tak určitě bych asi prodal... Rozhodně bych, ale udělal to, že bych nějak tu hlavu posunul. Jak jako posunout? Jak ji chceš posunout? Já bych v podstatě udělal to, že bych v podstatě jako by udělal, aby se nedívala trošku jako dolů, víš, jako ne jako že... Ne jako že prostě... se dívá jako se přijímá, ale že ji má trošku dolů, to radši nedělej. Já jsem nechtěl, já jsem chtěl. Pohodě. No, chyť to za ten poslední tak. Jo, něco takovýho? Teď. Takhle. A teď... Tohle trošku. Jo. No. Nějak tak. A můžu? A... jako... Myslím, mě zdalo... Já třeba by nám zbyl ještě. Určitě, logicky, no. Já bych mohl dát tohleto, to je takový divný. Jako... Jo, to ten plivanec, ten můžu dát. Za 15. To je docela dobrá... Tohleto potřebujeme to? Jo, to potřebujeme. Dobře. To nevyhazuj, ani nemůžeš vyhodit. No, už nemůžeme to vyhodit. Nemůžeme to. Už pokud to vyhodíš, tak přijdeme o to. A nebudeme bílo, že máme u toho. Jo, jasně, kvůli tomu můžeme žrat to, že? Jasně. Všechno. Tak, tady když se podíváš, přežravec. Myslím, že máme nové oko. Ou, byli ještě. To tu prodáme za 5. Já tam toto nové. Zakne si oko. Nejlepší je, že na tu tlamu vypítá oči. Trošku to zvětšuje. No. Jo. Kolečkem. Aha, jasně, ona si tady to. Tak je tam musím ať nejsou tak křivý. Dobře. Tu tlamu si ještě trošku. A přece jenom nemůžeme jenom furt upravovat, že jo? No to nemůžeme, ale on je to docela zábavné, že jo? Tak, takhle to necháme? To necháme, já bych tohle možná... tu tlamu, počkej. To nevypadá dobře. Takhle jo, takhle už jo. Tak já jsem to myslel. Jo. To jsou v podstatě takový zubní kly nebo tak něco. To jsou taky kly, no. A hlavně jak on zařve, takže se otevírá obojí. To je super, no. Tak. No. Tak já si myslím, tohle, že... Tohle se mi trošku... Počkej. Já se to tam nezdá, tohle. Dobře. Tohle se mi tam moc nezdá. Tohle to, mezi tím, posuneme sem. Můžu dát pryč. Já vím, ale já to potom nějak jako chci. Jak to říct? Takhle si to líbí. No tak to vypadá jak berán trošku víc. Nahoru trošku. Tak. Takhle jo. No možná. Ooooo. To radši ne. Velemu problém. No nevím. To ne, to... Počkej, to by se bylo nějak dozadu, že jo? Ale to by z toho nebyly chapadla.
Počkej, v podstatě víš co, on to měl zezadu takhle, takže teď by bylo logicky nějak mu to udělat jakože to, že se ty ostny jakoby vyvinuly. No ale trošku to zmenšuje, to nejsou takový. No, no to jasný. To už je to. Jak se zvedne, takhle nějak že? No a to už je v kolu dozadu vytáhne ostny, doufám. To je ostny. Aha, tak to... Tak to bychom to měli nějak... Posadat takhle. No. Bože. Co to myslíš? Já si myslím, že hlavu máme vyřešit. Tak ruce. Ruce a pak ještě rozšíření zdraví. Aha, tak. Tak musíme něco dát pryč, asi uděláme tady kostný. To, že to. Tak. Může to vylepšení zdraví. 25, tak. Když na ty zadní ostny ty nám... Je fakt škoda jí dávat pryč, no. Nelíne zápisí vypadá blbě. Ten slušně tak fajn, no. Víš co, to jsem mu vyvinul ruce úplně z ničeho, mě přinačili. Jsme tam měli ani nějaký náznak. A ní prd, prostě pak můžeme mít a man... chodidla, chmatáky a tohle, jo. Všechno zvyšuje, všechno co zvyšuje damage. Ale jako docela se děje, jako. No. Tak, no, a kolik máme? 3. Hele, tak půjdem si pro 5, to opici nedělej. To bych měl posunout zpátky tam, trošku zpátky, tak. Možná takhle, možná. Dělal by to právě nějaký ruce ještě k tomu. Ty potom, musíme tohle to bude moje oblíbená ruka. Kostě bodička. Nebude mi se zase nějak se zbavit těch hostů. Škoda. Tak víš co, necháme to takhle, to je, že jako, že třeba ještě nevypěstoval brnění a útoční prvky další, že jo? Což pak můžeme udělat třeba náramejky z toho brnění. Jo. Jako, a viděl, že zase jak se zavračil, jo. To je úplně úžasný. Já ho chci vidět, jak řve. To, a víš co, ta schopnost. Už, víš co, on řval už i v minulém díle. A teď jak bude řvat, jo? Se třemi hlavami. My máme 3 hlavy. No jo, vlastně, jedna hlava. Druhá, třetí, máme 3 hlavy. A proč to jako na to ukazuje, to máš hlavu? Tak, my máme plivánec, nemůžeme plivat. Proč máme 5 životů? Co, že jsme mladí? Nebo... Jo, jo, že jsme mladí. No, teď jsme fajn. Ty ruce, kapilují. Naše, jo, umíme, umíme. Tento klacek se odteď jmenuje Edward. Ahoj Edwarde. Edwarde? Ahoj toho... Volím si tebe! Co mě? Už prasbuje docela... A musím si někdy najít nějakého kamaráda, jo? Tak na to tak koukám, tak se zdá, že posledním kamarádem... ODNAK, jo. Bože. 25 jsme dostali, bože. Tak to už můžeme si dovolit chmatáky a i brnění. Právě jsme se uvědomili, že... Můžeme mít větší mozek. Bože. Právě jsme si uvědomili, že můžeme být chytřejší. Takže... Počkej, on se z toho vyvinul. Nikdy. Nedopustím. Tohle to fakt nemůžeme nechat žít. Ono to nemá ruce. Nemá to ruce. Nemá to nohy. To je zvířátko, my jsme už v podstatě neandertálec. Co, machuješ na mě? To je asi nějaká matka nebo tak něco. No. No jo. Sněz ho. No sněz ale, dej mu. Ty, ale my máme hromadu životu, my máme asi jsme se vyvinuli. To je tím, že mám, jsme se vyvinuli. Tak a teď se otočil tu mám. Ty vodo, my mu budeme začít. Ten úder, za to můžu ty rovný. Ty vodo, tak jasně, takže ty můžeš dvakrát rychle mlátit, jo? Tak, neuvěřitelné. Tak, co zase budeme radovat? A už kolik... tou tlamou! Ten... To je tak fajný, vidíš to? Jo, jo. Hele, tohle to fakt nechceš, aby si potkal. Tohle to je ještě horší, než to, co bylo předtím. Ale podívej se, tam s tím směrem jsou nějaké druhy, takže by si možná se mohl už konečně najít nějakého kamaráda možná. Sauron. Co myslíš? No nebo takhle. Jeden Sauron velí všetky. Víš, možná bychom si mohli, já vlastně my už nemůžeme navazovat přátelství, ne? Můžem. Můžeme. Tak máme zpěv, můžeme zpívat. O, Sauron. No. A tam je, jo, tam je kost, tam je kost, jasně. To je mi kost a hlavně další dva druhy. Furt oči! Tak
ty další. Haha, ty jsou nepřátelský, tak s těma bych se nepal. No, jakže se jmenoval ten náš kamarád? Gop nebo co? Tenhle. Edward, to je Edward. Edward, ale, je. Jak jsi sem dostal Edward, hele? On jim si těby. To je hrozný, ne? No, on je omráčenej. Tak mu jednu plátne. Čtyři. On mlátí za čtyři teď. Jo. Jo, tak to je. Je dokonce i Alfa se nás bojí. Hle, ale teď až v dalším motivu, tak s ním se budeme kamarádit, jo? Chceme i nějaký spojence, že jo? Samozřejmě. Konečně. Vokál. Rhoflash. Tak a teď ještě jdeme zkoumat ten další druh, samozřejmě to bude cvakač, tak který... tenhle ještě musíme zrušit. Proč? Dostaneme 25 bodů tam toho, až jde na bodů. Takže budeme máme 91. Proboha, to je neuvěřitelné. Vidíš, že on lítá. Jo, jo. Protože a teď, teď jdi dalším směrem. Ne, teda ne k tomu otazníkovi, chci tady. Se, chci se vyvinout. Ne, já chci dalšího kamaráda. Počkej, jdi k tomu blíž. To je trošku jiný level, vidíš tu tlamu. A tak nashledanou, děkuji, že jsem to se fakt, to fakt nejdeme pryč, pryč. Jsem fakt možnost, jdeme pryč. Ne, nejdem pryč. Tak já jsem tady zpátky. Tak, určitě doufám, že se vám tady líbí. A já vás omlouvám, ale potřebuji kašlat. Škoda. Zdá se, že nějaký dobrý lék na změkčení bolesti v krku asi neznají. Ne. Raději utekli. Potřebujeme boosty a skákání a všechno možné. Kdo teď neumíme skákat? Ne. Bože. Proč tady teď? Oh, výborně, dají se nové chmatáky. Chmatáky? Můžeme si ty... Můžeme chtěl říct dýni. Ulitu. No. Tak, chovej, tak. Jo, tady už to máme, já jsem to trošku zašel. Vyvinem se nám. Asi se vyvineme. A než se zvytuníme. Tak, požádáme o... spolupráci. Spolupráci. Taška nemá nějakou tu tlamu větší než já. To je samec, nezapomeň, že... Jo, je to samec. To je normálně samec. Takže, nejsem si jistý. Dobře, vytrčí vajíčka. Moje je důležitější. Vytvořili jsme druh, který sice je, vypadá hustě, je drsný, ale je trošičku... retardovaný. Co se týče namlouvání. Tak, máme hromadu věcí, jak to vypadá. Ne, to je hrozný. Ty, dej to tam. Jo, nech to takhle. Ne, dej to tam. Nerezlý. Mrká dvěma očima, jo. Počkej, to je bezva. Eldorene, ty jsi báječný. Sauron s lepším pohledem. Já si myslím, že to je úplně báječné. Bude mrkat dvoma směrama, to by bylo taky vtipný. Tak, teď jsme k tomu chtěli dát nějaký ten armor. Tak, tenhle dává zdravý úvab, tenhle dává zdravý na dvojku. Tenhle taky, tak já bych použil spíš tenhle. No jasně. Víc armorovitý. Buď takhle na ramena, nebo takhle můžeme... Ne, to je debilní. Nebo radši na ty na ramena, a navíc tohle to je strašně určitě drahý, kolik to stojí? No 25, to fakt nemůžeš si dovolit dát na ramena. Jo. Na ramena můžu tohle, ale... Jo, na ramena jo, ale... No, ano, myslel jsem na páteř. Je to takhle černý. Tak. Ono to bude dobrý, nebo? Trošku to teda zmenšíme. Tak to máme zbroj. Tak, máme takový tak. Náznak zbroje. Jestli chceme skákat, sprintovat... Chcem lítat? No, já si myslím, že budeme potom lítat. Tak si dáme zakrstlý muší křídílka. Počkej. Na chvilinku. Já si myslím, že lepší by bylo, kdyby... Protože takhle, já mám takový zvláštní, takže teď...
lepší je nějak jako sklopit. Jo, sklopit. Počkej, tam je takhle. Jako slim. V podstatě jako slim z Apple, ano. Chtěla tady to. Úplně nějak jako... aby... takhle. Podíváme se? Není to až tak špatný. Není to tak špatný. A on nemá na rukách, že jo? Hm? No, to asi to by mohlo navadit pane moci. Je to posledná taková... Tak, tak. Ať to je dolů, ať to je dolů, ať to je dolů. Trošku níž. Tak, a ty doprava. Já jedu doleva. Doprava. Tak? Správně. Doprava, doprava, doprava. Já jedu doprava. Tak, no, já vím, ale... Já ty to posuneš. Takové, ne? No, takové. Zvětši, zvětši, zvětši. Jo, tohle. Já bych to měl... Chtěli jsme dát nějaké... počkej, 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 počkej. Ty ruce měli jsme dát... Tak. Kolinku? Osobně si myslím, že ty ruce by měly být tenší v tom případě. Nebo ne tenší, ale jako... Další. Tak tyhle zvětší. Jak se zvětší, jo? Kolečkem. Kolečkem. Kážeš na ně? Jo, jo, jo. Kolečkem. Nechtěl bych dostat facku. Já taky ne. Moc dobrý. Fakt nepříjemný. Můžu? Jistě, jenom se tady... Chodidla nějaký, já bych tomu dal tohle. No a to je hnusný. Tohle se mi nelíbí, tohle se mi nelíbí, tohle se mi nelíbí, já bych tomu dal něco takového. Ale jo, tak podíváme se, co to umí. No. Sprintovat, tancovat rychlost. A tohle má rychlost. To je skákání, hele, to je zrovna to skákání. Skákání a zdrží. A zvětš to. Ne, to taky divný, máš. Oh! No vidíš, já jsem ti říkal, že to je... No to už nesmíš. Počkej, počkej, já mám nápad. Už no. Nemáme moc peněz, hele. No celkově si můžeme dovolit vytrusník anebo zvoník, což... No. Už by to je hrozný. Ale měl jsem nápad a tento nápad je, že... Ještě ty špičky tam. Jo, jo, to jsem právě... Cože, to nemůžu dát nahoru. To chtěl dát nahoru. No prostě, aby tady to měl nahoru, ale měl tady ještě jeden klop, že jo? Tak ale když bys... Ona to nepůjde nějak. Dvojitý klouby, jo. Jo, dvojitý klouby, no. Dvou kolena. No což samozřejmě tady mě přijdeš asi blablabla. Jo, máme přetížený systém. Takže, počkej, tak tohle to dáme prozatím pryč, tohle to taky dáme. Ne. Prozatím, pak to dáme pryč, nebudu můžete dát Ctrl Z, že jo. No. Jenom tohle nemůžu dát. To jsou, jo. Tohle to. Jo. No. Tohle to hromtela, tak jak se tomu říká, tak to má myslím víc kloubů, ne? Ne. Ne, samozřejmě. Hm. Tak jo, tak pardon, tak to... Tak to ne. To dáme, můžeme tak se lezet? Tak. Tak. Jsem zpátky, že jo? Počkej ještě. Necháme tomu takovýhle postoj. To ne, to on má nějaký ty... takovýhle postoj necháme, ale trochu mu zlepší ty nohy, protože oni jsou takový... Ty chodidla. Ne, chodidla. Jo. Jak jako zlepšit? Počkej. Ano, toto jsem myslel, že... A teď roluj kolečkem. Jo, toto zmenší tady to. No. A hlavně, ať není taková roztahovačka, jo, tak mu trochu dej ty na mixovně. Právě. Jak Michael Jackson. Kolena od sebe. Tak. A mohl by mít... Mohl by mít nějaké osty možná, jakoby na ruku. Hele, na... to nemáme ten, tak nemáme šťávu, aspoň. Nemáme šťávu. A to ani... Tak jdem, ať něco taky stihnem. No jasně. Můžeme lítat, skákat, sprintovat. V podstatě... A teď už bych můžeme... prostě mlátil. A budeme mlátit a možná ani... No to je úžasné. Aha. My zakládáme nové hnízdo, nebo jo, zakládáme nové hnízdo. A samozřejmě... Tou rukou. No jo. Ty oči jsou hustý. Tam se ti nelíbí. I ta tlama. No. To jsme my samozřejmě. Křídla mají mít ale dolů. Tak je potom posuneme, třeba to je nějaký... Migruje do nového hnízda. Můžeme smečku. Tak, bereme, zavoláme, tak.
Dá, a máme ho ve smyčce. Tak. Tak když naučili jsme se skákat, to už toho hnedka využívat. Tak, máme člena smečky. Naší lovecké. Bože, my jsme rychlí. A hlavně máme úplně turbo jump. A měli bychom umět i platit. A víš, počkej, otoč, co to je, to vypadá jako... Já si nevzpomínám, že bych si dneska bral LSD. A budeme se zpřátelovat s tímhle, ne? To vypadá fakt dobře. Co, vajíčka jsou totiž dobrým zdrojem DNAček. Jo. A mláďata rychlým zdrojem DNAček. A Alfa nic nedělá, teda. No teď už ano. To jo, máme kolegu. Kolega je náš živý štít v podstatě. Tak ale zařvi si. Tak nebojuj. Jo, stejně. To můžeme vyměnit. Můžeme vyměnit. Protože je bude lepší, což bude potřeba. To ručičky, co to umí? Co to je vůbec? Ručičky. Co to ručičky jako ručička? Tlama. No vidíš, ono je to tlama, ale jmenuje se to ručičky. Tak, jdeme doplatit. Můžeme jí sprintovat. Aha, tohle je výskok. Tohle je výskok a tohle je plachtění. Tak, tomu se asi vyhneme. Vypadá, říkaj, ukaž to vypadá drsně, možná bychom to mohli s tím kamarádi, nebo to mít jako... Jo, to je drsný, to je opeřený, to se mi líbí, jak sub to je. Jo, to je pak hustý, to... Tam to je, a to mi nemůžem. Takže to nechce, jako jo. To je škoda. Tam je po... Je to smutný, která naštany. No neutoč na to, vypadá to... Inteligentně. No, to inteligentně je hodně zajímavé, chtěl bych vidět, jak by to vypadalo, že by se to vyrostlo, ale bohužel my z toho budeme mít jenom mazlíčka, nebo taky něco, že jo? Potom. Teď no, to budeme mít člena smečky. No, kmenový fázi by to byl mazlíčka. To je hrozný problém. No to ano. Víš co, ty se naučíš mluvit, ty se naučíš... něco dělat. No, to on tady to hodíme. No. Co si to dovoluje, když strká do mě? Myslíš, že dokážeme... Ne, to je nejhorší. Jdeme na smešky. Utek. A nechám toho, aby cíl za nás. Výborně, utíká, že... Oooo, to je rychle. Výborně nám umřela máma. Mama. No jelikož nás tam vypěstovala a čekala u toho vajíčka. No tak já nevím, třeba to byla... Sestra. Jo. To bylo špatné, ale... Asi jo, no. Ještě jednoduše si mám. Tady. Tady mám, nahoj mami, no. Rokotlama. Tak ale čaří mě. Ale my mlátíme rychle, že jo? Takže to není až tak strašný snad. Víš, teď? No tak teď už to je strašný krasný. Pojď utec. Když umřem, tak se rovnou v tom novém objevíme. Ale to nic není. To na nedostanem těch 50 nebo 40, 50, 25, aha jo. Já jsem... Ne, bože. Ne, jo. No jo. To je náš táta. Ty, co tam zůstali, tak hned nemigrovali. Kdyby to do nového hnízda. Počka, to je zase tamto hnízdo. Když se na to podíváš, tak to je to naše starý. Jo. Aby si nemohl dostat pak odměnu, víš. Když on ti přemýšlíš, tak on nehýbe ocasem.
Protože to nemá jako odsaz. To ne, nemá. Nastavený. Fuj, to je hnusný. To je co? Ice. Indy. Dobře, tohle to bychom mohli skupovat. Ne, nezabíjej. My před své... Jsme přátelé, já ne. Dobré. Ale no tak... Aha. Máme slavý zpívání. Jasně, oni jsou ptáci, takže oni hezky zpívají. Proto se jim naše nelíbí, protože oni mají lepší rybící. Loví, budeme lovit radši. Tohle to nevypadá to až tak nebezpečně. Kolik to má životu? Mně to vypadá spíš, že to bude utíkat. Jo, ono to je nějaký biložravec, že jo? No, tak když se podívej. Jo, můžu utíkat, utíkat, je to dobré. Otoč se, utíkaj ti. Já vím. Tak. On jim to dá takový stun, že ano? Protože ty proč mladíš do alf? Proč mladíš do alf? Tak. Dobře, asi je to dobře. Jsem mladě. To další jsem jako já. Tohle to je moje budoucnost. Takhle dopadnu. Toto je alegorie na moje strádání v tomto světě. Bože. Víš, jak se to proutí, to je hrozný. Už nějakou... Vem si, to je arašík, co má zloba. Všudy... Všudy chybí. Ono tak... Vše dva. Se tak debilně pořádá, ano. Musíme tyhle dva... Ten charge nefunguje. Už nefunguje, nebo co? No... Ne tak skvěle. Darebák trill. Že on už přijal. Darebák! Vím, že na něj nemáme šanci. Kolik máš životů? Chápeš? Proč? Proč to má 250 životů? No, protože to je darebák. My bychom si potřebovali zpřátelit nějaký druh, aby jsme byli tři, nebo dva, no. Aby jsme se ho přilákali. Teď se nám odemkne jeden další člen do toho, aby jsme mohli mít toho darebáka. Můžeme zkusit. To je dobré. Ten to dává, co? No, nefunguje to, nechci. Promiň. Ale dělá to krásné zvuky, že jo? Tohle, tenhle darebák je podle mě udělaný na to. To je na bíložravce možná. Na přátelení. Tohle je vajíčko, ale vypadá je roztomilé. Vypadá je roztomilé, no, to by... Tak to zkus... Nejdřív toto, ano, jasně. Já bych potřeboval někoho do týmu. Jasně, no. Teda pak. Přivolal si kolegu. Bylo dva. Tak víme, u jakého druhu je ten darebák, protože nemáme šanci na něj bez kolegy. A žádné kolegy si udělat nemůžeme, protože... Nejsme v našem... Robo, to máš dobré oko. Pravý kaž. Hasna. No a zbraň. Zbraň? No, nová... Zbraň u sebe, jo. Pane bože, to jsem fakt ještě neviděl. Otoč se možná to, ne? Jo, jasně. Tak jdem do toho, jo. Jdem do nového hnízda. Tak. Vůbec nevím, jak jsme se tam dostali. Já bych fall damage nic neměl říkat, protože... V podstatě ne. Já bych fall damage nevadí. No co to je vůbec to? Jako byla by to docela šílenost se snažit na těch tyhle stráky migrujou. Seber to a pak to. To jsou... Miko! Výborně.
To jsou ty sněňuchy. Proč běháš přesně? Já nevím, já jsem si to neuvědomil, že to jsou oni. Co tady, to? To je... Co to? To je nějaký sraz boje proti obezitě, nebo něco takového. Přesně. Omlia! Bože, my jsme dorazili do... A jasně, je tam vedle kost, takže nemůžeme vybrat nic. Ale ne. Vyvineme se. Asi se vyvineme, ale i tak na... to asi zase tentokrát taky bych to... No. Tak, kde to tady bylo? A Edward tam je. Jmenuji se Edward. Myslím, že to byl Edward. Škátník. Dohledu. A takže všichni se chtějí... Božičku. Vidíš, jak si uvolň. Tak ale, chceš nebo ne? A tam co prý ne... Ano, náš druh má jedinou chybu. Je strašný v tancování. Ano, neumí tancovat. A vždycky nervuje. Co jste po každý, aby ta animace byla pro toho hráče asi... Prdě. Nemusím to tady ukazovat. Bože, pítí se, kolik máme peněz. No to jo. Když jsme dali tuhle tlamu pryč. Což mi vypadá špatně. Tak se nám to ani neodemkne. Pravděpodobně to nebudeme se dát pryč, ano. Tohle nedáme pryč, to... To ne, to nám umožňuje jíst ovoce. Aha. Máme moc očí, potřebujeme 10, já bych to jednou jako fakt zrušil. Tak zruš tohleto, no. To je Saurona. Počkej, ukaž, dej Saurona vedle, jak vypadá. Jo. Bych nechal to Saurona. Ne, to on přece má takový ty hezký oči, jako... Tohleto, no. Tak prostě taková ta... No, mu zmizela. No. Ne. No já to nechci dávat mu na to. Jasně, ty to jenom zkoušíš. Neskouším, mě to vypadlo. Aha. Hele. Tohle se musí, by si musel dávat tak podloužit. Tlamaskle. Já. Počkej, můžu. V tom případě bychom... Počkej, zkusíme zlazovat. Tak to je luxus. Osobně bych toto posunul dopředu. Ne! Ne tak moc! A co jsi to dělal? To ne. Tak ne. Normálně vrát. Dobře. Mohli bychom to mít potom takhle. Jako, že ti, jako to rozsvětlení těch kus. Dobře. Teď by se nám hodilo tuto zbraň. Toxického Tomáše, jenomže... Víš co bychom mohli udělat? My bychom mohli dát pryč naši masažeropusu, kterou jsme měli celou dobu, ty topily, ano, dej to pryč. Proč? Plinka, mám nápad. A teď? Dobře, takže to nefunguje, já jsem chtěl dát Toxického Tomáše. To by... Já vím, že to nebyla klama, já vím, no. To musí být. Nefungoval by tak dobře. Vlastně to můžu... Jasně. Když se mi to líbí. To dobrý. Takže... Když jsme mysleli, že budeme mít... Musíme počkat na... Počkej... Ještě chvilinku. Tak to je rozhovor. No. Něco s tím ozasem, ten ozas je fakt takový jako nic moc. To nedáme nic. Ne. To jsme všechno kvůli ty tlamy museli dát pryč. Tohle je hezčí, tohle je lepší ty nový. Pořád, ty tam dám. Kolik jsi drahý, 75. Tak. Jo, ono to ve stejný tý, ve stejným stromě. A vždycky to na druhém místě stojí 75. No. Pak 100 padne a pak 200 padne. Kromě teda rukou a... Můžu? Dej. Nebo já bych to asi už to, nemáme ty... Já bych to... Zkříškoval. Já bych... Může tam odejít. Fakt nechceš... Nějaký to něco prostě si vzít nějaký tady jako třeba dát tady pryč tu tlamu, ta tlama v podstatě ničí jako 250, chápeš, jenom za tlamu. Tady ta tlama, víš co, nebo mohl mít tohleto, nebo kolik jsme mohli třeba. Víš, jenom za tlamu,
teď si to můžeme aspoň... Samé, počkej, já se podívám, jestli bude zřvát stejně. Bude. To je lepší. Samozřejmě. Krokotlam. Takže jsme ušetřili. Tohle mu kousnutí úroveň 3. A ještě zdraví to. No, tak zdraví mi nepotřebujeme, my potřebujeme něco. Tak, takže ty chodidla bych dal. Mně se líbí víc. Jsou víc podobný těm rukou. Jo. Ještě jo, drapy. Zvětšňák. Jo. Ne takhle, takhle to zbraho. Jo. Když to zmenším, tak ať tam mají i ty vlastně zadu, ať může dávat to zadní kopy. Mm-hmm. Tak a chtěli jsme tam dát polcát, já bych tam dal ten muškátník. To je v podstatě odkaz na to, co tam bylo předtím, že jo? Že se spojilo a udělalo to. Podívej se, co to je. Sekáčku. To je úplně báječné, kam to dáme. To zase nemůže být celý rohovat. Co je tohleto? To je úder, jo? To je ten Tomáš, to je úder. Na lepší úrovni. To znamená, že můžu? No. Že pokud chceš úder. Úder jedna, úder úroveň, tak ten muškátník je na nic. No to jo, ale pro vzhled to je úplně úžasné. No jo. Pojď se na to hlavu. Možná, ne, nechcem možná. Tohle dát pryč a tohle místo toho dát. Počkej, to by šlo, dej. To zlomilo a vyvinulo. Jo. Ale můžeme možná, ne, toto dělá nic jiného. Jsem měl nápad, že by se to dělal tlamo. Místo, no právě jako tlamo, že místo tady toho. Nějak, víš, potom by... Co dělají ty ostatní šipky? Jo. Ne. Vypadá jak ruce. Tohle to ne. To vypadá fakt jak ruce. Mně se to víc líbilo předtím. No, tak takový nápad. Teda, tak si to myslím. Ale jak... Bez toho sekáčku slova. Tohle to dáme pryč? No tohle myslím to. Jo. Kdyby mohl tímhle tím nějak jako dopředu nějak... Jako sekát na no něco takovýho. To on v podstatě tím dělá. Jo, nějak to posun dozadu. Víš co, otoč to, aby to bylo podobně jako tamto. Aby to furt bylo podobný, že jo? Tak. Až to robí. To vyrobí takový klobouk. Tak to. Víš má. Ty vlastně tam být nemusíš. Můžu být. Vydá tady to? Ne, malinko. Tak. A vlasy, může si je česat dozadu. Může si je česat a může... Tak můžu? Uh-huh. Kolik máme? 53. Potřebuji... Tak, máme zdraví 27. Aha, to moc nepřidává. 31. Dvo dvě. Uh-huh. Tam bylo předtím. Já nic takového by se dalo použít. No, já myslím si, že dobrý. Já si myslím, že taky, že to je dobré. Máme 3, takže v podstatě nemůžeme dělat nic. Jako předtím, myslím, že jsme tam dali. Barvení já bych nechával stejný, než to dobře. Na tom barvení jo, jenom aby se to nezměnilo. Ty tla, ty nohy. Tam, vodec tam a tu tlamu. Musíte to za ten dojem. No dojem, ale jako dojem musíš... Nemáme vůbec žádný ty. No a takže asi... Opět se... Čas... Vzadu jsi měl kost? Teda, ještě jedno? Tam. Takže opět se asi chýlí čas ke konci. Také si myslím. Aby to asi nebylo tak dlouhé. Ouu. Změny. Proglo. To dá, vidí o toho. No, takže pokud se vám to dnesko video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like. Určitě počítejte s dalším dílem. Tak zda se asi, ale nemůžu počítat s tím, že tenhle ten... Druh přežije. Ano. A... Ale s tím, že bude další díl, můžete určitě počítat. Ano, aspoň další. Nevím, jestli už pak další, ale tenhle další jo. Ano.
Vůbec nevím, co jsi chtěl říct, ale myslím, že mi to po nějaké době dojde. Tak, no, takže... Bylo přes 7 zase. Tak, to už je hodně hardcore. Už jsem se rozloučil asi po 3krát. Já vím. Jo, takže... Takže servus. A nazdar.